pro rostoucí světovou populaci bude potřeba produkovat stále více potravin. A to nebude možné bez nových odrůd plodin, které budou mít nové vlastnosti. A takové plodiny, takové odrůdy nezískáme bez modifikování dědičné informace. I na Evropu dolehne nedostatek potravin, ať chceme nebo nechceme. I na Evropu doléhá klimatická změna. A to jsou všechno faktory, které hrají proti nám.